11. marec 1939. Najväčší deň v dejinách slovenského národa. Po vzniku nezávislého slovenského státu roku 1939 se jeho představitelé rozhodli řešit takzvanou židovskou otázku po vzoru nacistického Německa. Byla ustanovena takzvaná ústředňa židů jako jediná povolená instituce slovenských židů. Ta pak nutně musela začít hájit zájmy všech do té doby znesvářených zájmových skupin, ať už pobožných, ortodoxních židů či levicových sionistů. Rabín Weissmandl v této instituci oficiálně zastupoval hlavního slovenského rabína z Nitry. Neoficiálně pak byl členem tzv. Pracovní skupiny, která se na jeho popud odhodlala k do té doby nevídané akci. Kromě podplacení všech důležitých slovenských představitelů se totiž rozhodli uplatit i zástupce německé moci. Cílem bylo zastavit deportace slovenských židů do Polska. Pracovní skupina navázala kontakt s SS Hauptsturmführerem Wyslycenem, poradcem slovenské vlády, který přijal první úplatek. Zároveň přislíbil nepokračování deportací, pokud včas obdrží další splátky. Možnosti slovenských židů sehnat peníze potřebné na úplatky se však záhy vyčerpaly. Obrátili se proto do zahraničí s prosbou o zapůjčení chybějících $25 000. Na události si vzpomínají někteří z žáků rabína Weissmandla. They sent 3,000 Jews to Auschwitz just because the payments were not made. On that night, Rabbi Weissmandl sent 3 telegrams. Weissmandl sent tremendous heart-burning letters to Hungary and to Switzerland asking for money. Mr. Treitel, who lived here in New York later on, went to Budapest and he picked up the $25,000. The Nitra Roof had to send a note that he is mortgaging all the property of Slovak Jewry for the $25,000. It stopped, period. It stopped. There used to be two each week, two for Nitra. Each, I think, on Tuesday and on Thursday. I think, I don't remember days, and just stopped. Profesorka Livie Rodkirchenová byla po válce jednou z prvních, kdo se pokoušel osvětlit vliv pracovní skupiny na zastavení deportací slovenských židů. Koncem 42. roku byla politická situace taková, že přispěla k tomu, aby ty deportace se na určitou dobu zastavily. Byla totiž intervence Vatikánu. Pracovná skupina projevila také ohromnou činnost tím, že informovala určité politické a církevní kruhy a také sehrála tady roli situace na východní frontě a také na západě. I am absolutely sure if in the same time we wouldn't have already bribed the Slovak leading people in whose hand deportation was, anything could have happened behind the scene, the deportation would have gone on. So that's why our I would say, taking credit for deportation, stopping deportation in Slovakia, even now after 50 years later, I would say it is valid.
Andrej Steiner, poslední žijící člen bratislavské pracovní skupiny, se sám podílel na uplácení jak slovenských představitelů, tak i Dietera Wisliceniho. Historikové ani pamětníci aktivit pracovní skupiny se přesto dodnes nemohou shodnout na tom, proč byly deportace vlastně zastaveny. Jedna věc je však jistá. Od podzimu roku 1942 až do vypuknutí slovenského národního povstání na podzim roku 1944, tedy po 2 roky, nebyl ze Slovenska vypraven jediný deportační transport Židů do táborů smrti v Polsku. Bylo to právě v tomto období relativního klidu, kdy se mohly záchranné aktivity bratislavské pracovní skupiny plně rozvinout. Díky úplatnosti místních úředníků se deportace zatím vůbec nedotkly Weissmandlova domácího zázemí, nitranské ješivy. Tato ješiva, židovská náboženská škola, byla poslední svého druhu na Slovensku a záhy se stala poslední ješivou v celé Němci ovládané Evropě. Na azyl v ní vzpomínají ti, kteří zde za války studovali. Bratislava was a big city. If a Jew went to the street, had a little bit longer, the payas, he was beaten for no reason at all. He was beaten. So my father says, go to Nitra. Nitra is a small town and more safe. And since I went there to Nitra, I never came home. V Nitre boli najviac Židia, čo ešte v Nitre zostali. A mimo toho sme počuli, že v Nitre, kde rabín býva, je veľký dvor, ktorý nazývajú Vatikán a gardy si tam nejdú robiť raziu. A to bolo podplatenie, aby sa neprichádzali. My sme žili samozrejme v tom Vatikánu tedy, všetko na černo. Tam boli niekoľko stovky ľudí, neplatili za jedlo nič. A boli tam niekoľko ľudia, čo ešte pracovali, ak boli hospodársky dôležití, tak tí každý týždeň prišli k rabínovi a povedali mi, ja som tento týždeň zarobil 10 000 korún, k živobytí ja potrebujem 500, tu máš 9 500, aby ste mohli dať ľuďom jesť. A tak dávali tým ľuďom, čo tam boli utečenci, jedlo. The really change came when I lost my father and mother. Then the really change came. Then Rabbi Weissman, Rabbi Anga was my teacher, my father, my mother, my everybody, my grandfather. Then the really change came. Because I had no parents anymore. That's what is 1942. My father and my mother was deported from Bratislava. Přestože deportace slovenských Židů už nepokračovaly, propaganda ministra vnitra Šaňo Macha neustále slibovala lidu jejich další brzké obnovení. V atmosféře nejistoty a strachu bylo bezpečí Židů na Slovensku jen zdánlivé. Každý se snažil být připraven na horší časy. My sme celý čas hľadali bunkery, kde sa môžu ľudia skovávať. V Nitre sme robili záchody falošné, ako karanténu, ktoré bolo zakryté, a vnútri boli provianty a tak ďalej, takže to vyzeralo ako záchod a nevyzeralo ako, že tam môže ľudia byť. Domy boli stavané jeden vedľa druhého a sme urobili na tých strechách diery z jedného domu do druhého, takže sme mohli utiecť z jedného miesta až do tretej ulice. I knew that Rabbi Weissmandl working hard with a committee
of the Pracovna skupina, Rab Frieder and Steiner and Gizi Fleischmann, most of the time he was not in Nitra. He was most of the time in Bratislava working to work out some kind of a way to avoid and to stop the deportation. He used to come home only for weekends, but very many times he didn't even come home for weekends because he was busy there, he couldn't make it. His family was there in the same house where we used to live, in the same house. You know, it was a big house, there were many buildings, and it was a big yard, so there he used to be. I remember him. I remember his family. He was married, and he has children. In 1942 came refugees from Poland. They told us horrible stories. Then later on, even in 1943, there were masses in the thousands who came over through Slovakia, but they immediately got channeled through to Hungary. Polským židům, kterým se podařilo uprchnout z tamních uzavřených ghett a pracovních táborů, nemohlo Slovensko poskytnout dostatečné bezpečí. Snažili se co nejrychleji dostat dále na jih, do Maďarska. Ja sa pamätám, jedno pekného dna donesli jednu rodinu polsku, nejaký Wolf, rodina Wolf. Na hranicách ich chytili. Na každý pad ich zavreli. Zase Weissmandl sa staral o to, aby ich vypustili. Samozrejme, všetko podplatené. Na to hovorí ten Wolf, povedzte, koľko to stálo, že ste nás oslobodili. A to on povedal, čo vás do toho? Hej, a hlavná vec, že ste tu na. A hovorí, nie, hovorí, ja mám u seba drahocenné kamene, ja chcem, aby sa druhých tiež vyslobodili. A mal taký palicu, to vyšrofoval z hora to ruchobátko, vyhodil, vyťahol to, 2-3 kameňové, tu máš, aby sa mali peniaze dali podplatiť. Samozrejme, s tým sa podplatilo tých ľudí. Uprostřed Evropy zmítané válkou, v době, kdy většina evropských židů prožívala nepředstavitelné útrapy, byla násilím svážena do ghett či vražděna kulomety, se studenti nitranské ješivy učili ze svatých knih, naslouchali přednáškám a modlili se. Ješiva samotná přitom zároveň poskytovala azyl židovským uprchlíkům směřujícím do Maďarska. Rav Ungar carried on the yeshiva like in normal time. That was the last yeshiva in Europe, practically, till it came to an end in early September in 1944. Během roku 1942 proběhly či probíhají ve většině zemí pod německým vlivem deportace židů na východ, označované za vysídlování do pracovních ghett. Jedině v Maďarsku admirála Horthyho existuje židovská komunita téměř nedotčena.
Maďarští Židé žijí s pocitem bezpečí a národní hrdosti. Problémy okolní Evropy považují za vzdálené a cizí. Přesto nebo právě proto do Maďarska směřují tisíce židovských uprchlíků. Perec Revez, zaměstnanec slovenské ústředně Židov, byl jedním z nich. Išli sme veľmi slušný feribáči, jeden z Gedele, a ten nás prevzal, keď sme boli na hraniciach, nás skoval veľmi dobre to udelal. Medzi tou kajuta byla na tých brevnách a tam hore medzi stenou, a to nedalo sa vidieť aj z dolu, lebo prišli tí celníci a se kúkali, co je tam, ale nic neboli, nevideli, no tak sme sa dostali do toho Maďarska. Hát szóval Szlovákiában ők nem tudtak beszámolni, hogy mi volt Szlovákiában, ők csak azt tudták elmesélni, amit ők ott láttak Lengyelországban, és akkor ők látták Lengyelországban, hogy megásatták a zsidókkal a sírjukat, és akkor belelőtték őket, és akkor jött egy másik csoport, az betakarta azt, és azokat is belelőtték, és így mentek faluról falura, és városról városra. Szóval aki nem akarta tudni, csak az nem tudta. De általában mindenki tudta. De hát aki tudomásul vette, mert az nem volt elég, hogy tudta, aki tudomásul vette, az nem tudott éjjel aludni. Aki úgy vette ezt, hogy ez csak mesebeszéd, hogy rémhírterjesztés, az nyugodtan aludt éjjel. És azért nagyon sokan nem akarták elhinni, és hát mondták, hogy mi rémhírterjesztők vagyunk. Vtedy už v Maďarsku organizovali policiu a vojsko, pohraničné stráže, pochytať tých uprchlíkov, lebo tisíce, my sme sa tam dostali 10 000 ľudí. Tak samozrejme vyšiel také narádený, že každý človek, kto pomáha tým slovenským uprchlíkom, ten bude internovaný. Pani Brandová hned se pýtala, jedli ste, spali ste, to si nevíte predstaviť, to byl azyl takový. A my sme nebyli prví. Szóval nem volt ezeknek a menekülteknek könnyű életük, mert nagyon sokan nem tudtak magyarul. És Magyarországon az volt a helyzet, hogy ha valaki kibérelt egy lakást, akkor kellett menjen a rendőrségre bejelenteni magát. Hát, és akkor aztán én voltam az, aki mentem, és de mindig kellett vigyázni, hogy nehogy kétszer ugyanabban a rendőrségbe menjek más név alatt, a bejelentőlapokat kitölteni. És aztán lakás és élelmezés, és dolgozni, és hát szóval nem volt egy egyszerű valami. Rodinka Brandová, Hanzi Viola. Joel Brand som vyťahol moje dopisy, povierovacie dopisy. On mi povedal, skovaj si to, ja to nepotrebujem. Jak ti môžem pomôcť? Tak som mu povedal, nás nikto tu nechce prijať. Ja te prosím, aby si bol našim reprezentantom tých chaluckých hnutí, našich organizácií. Perec Révész dolgozott a férjem mellett, és a férjem csinálta a tiult. A tiul az azt jelenti, hogy csempészték az embereket Szlovákiából Magyarországra. És hát itt is volt egy olyan dolog, hogy meghívták őt a Magyar Cionista Szövetségben, hogy ne jöjjön többet, mert veszélyezteti az egzisztenciáját a Magyar Cionista Szövetségnek, mert embercsempészéssel foglalkozik. És akkor Komoly Otto, a Cionista Szövetség elnöke volt az, aki kiállt Joel mellett, hogy ő azt csinálja, amit éppen szükséges csinálni.
Aktivity na záchranu Židů okupované Evropy měly své pevné zázemí v neutrálních zemích, a hlavně ve Švýcarsku a Turecku. Odtud se představitelé různých organizací snažili vybudovat spojení do židovských get, táborů a k roztroušeným odbojovým skupinám. Jednou z klíčových osobností záchranných operací byl Nathan Schwalb, sionistický zástupce ve Švýcarsku. Takto informoval o situaci své nadřízené. Milý soudruhu Barlasy, před týdnem dorazil kurýr a opět nás informoval o situaci v Polsku. Je zcela jasné, že většina deportovaných do Polska je již po smrti. Cesty k možné záchraně jsou zahraniční pasy, zaslané našimi kurýry, a útěk lidí z Polska přes Slovensko do Maďarska. Cena za každou osobu je 300 až 500 dolarů. Stejnou cestu k záchraně prosazoval i slovenský ortodoxní rabín Weissmandl. Co se týče Polska, máme jediný návrh – útěk. Nejprve do Maďarska, poté možná do Palestiny. Jeden útěk nás stojí zhruba 20 000 korun. Uprchlíci přicházejí každý den, právě teď mám na hranicích 50 lidí, ale nemám peníze na jejich vyplacení. I escaped from Poland, and the escape was arranged by Weissmandl. They made such a program, and people, they had smugglers. They brought us over the Tatras. We were walking the whole night over the Tatras, and we came to first they closed me in the prison. I was in prison 3 weeks. Then they let me out. The Jews were working for us, and they let us out. I came to Pressburg, and there I heard about Weissmandl. Skončili sme polhodinku tanečnej hudby. Po malej prestávke pokračujeme vo vysielaní. Zatímco podle oficiální propagandy se Židům deportovaným do Polska vedlo v nových domovech lépe než na Slovensku, zprávy židovských uprchlíků svědčily o něčem jiném. Alfred Gelis pracoval v podzemním hnutí slovenských ortodoxních židů. 3 אנשים באו פתאום מפולניה, לפרסבורג. לפולניה. איך באת מאיראן? ברחו, הם עבדו בגדים, מה שלקחו מהיהודים. בתוך המשלחת של בגדים, 3 הלכו עם זה, עם המשלחות הזה, וברחו באמצע דרך ובאו לפרסבורג. והם סיפרו מה שקורה, מה יש שם כמקורומטורים. אבל וייסמנדל לקח כל אחד לחוד ושאל אותו בדיוק כך וכך, איך זה, עד שלא היה מדיוק החקירה. וזהו, עכשיו התחיל לכתוב לחוץ לארץ ולפה, אבל הוא היה הראשון מה שגילה בכלל מה שקורה בפולניה, מה קורה עם היהודים. 1. září 1943 píše pracovní skupina přes Nathana Schwalba do zahraničí. Dnes již víme, že Sobibor, Malkyně Treblinky, Belžec a Auschwitz jsou tábory vyhlazovací. Tyto tábory, jejichž duchovním otcem byl SS-Obergruppenführer Reinhard Heydrich, byly nadmíru výkonnými továrnami na smrt. Jejich kapacity dovolovaly strávit 10 000 lidských životů denně. V květnu 1942 byl na Heydricha spáchán atentát. Stalo se tak v Praze na rozkaz československé exilové vlády. Úhlavní nepřítel nejen Židů, ale většiny evropských národů
nakonec podlehl svým zraněním. Vraždění Židů v Belžeci, Sobiboru a Treblince pak mohlo nést již jen pietní název Operace Reinhardt. Roku 1944 na Slovensku dorazili 4 uprchlíci z likvidačního tábora v Osvětimi-Birkenau. Chtěli sdělit světu pravdu o tom, co se děje v Polsku a varovat všechny zbývající Židy. Byli to Alfred Wetzler, Rudolf Vrba, Arnošt Rosin a Česlav Mordovič. W końcu żeśmy się spotkali, cała czwórka, tym, że nas przewieźli do Bratisławy i tam żeśmy się spotkali razem. Zaproponowano wizytę u znanego rabina Dowa Weissmandla, rabin ortodoksyjny, i postanowili, że ja powinienem pójść do niego, bo ja mówię po żydowsku płynnie. I nas uprzedził, że on ma pewien plan i chciałby koniecznie, bo ma stosunki, żebyśmy się spotkali z nuncjuszem papieża nazwiskiem Giuseppe Burzio, że on zorganizuje dokładnie datę i miejsce tego spotkania. Spotkanie miało się odbyć w klasztorze Świętego Jura, to jest jakieś 5-6 kilometrów niedaleko od Bratisławy. Tak żeśmy dojechali do tego Świętego Jura, pamiętam dokładnie, jak żeśmy wstąpili na teren klasztoru, do olbrzymiego ogrodu. Czekaliśmy, przeszło 2 godziny, może 2,5 godziny. Odjechała czarna limuzyna z tablicą CD, Corpus Diplomaticus. I z tego samochodu wysiadł bardzo przystojny gość. Mnie podał rękę i przedstawił się, że jest Józefem Burzą. Sama część spotkania trwała kilka ładnych godzin, między 5 a 6 godzin. Ze mnie ciekł pot, bo ja się strasznie nadwyrężyłem, żeby tego człowieka przekonać, że to, co ja opowiadam, jest prawdą, bo widziałem, że to z pewną rezerwą on to słyszy i z pewną wątpliwością co do prawdziwości moich słów. Więc wpadłem na pewien pomysł i mu powiedziałem: Monsignore, słuchaj, nie mordowano tam tylko Żydów. Mordowano tam także katolików. A mordowano tam także ludzi, którzy nosili na sobie to, co ty nosisz teraz na sobie. Księży. A jak ich mordowano? Mówię, nie jak Żydów. Wozili nocami dziesiątki, może setki ciężarówek przyjeżdżało z różnych okolic. Krakowa, Katowic, Sosnowca i tak dalej. Ze skrzyniami, a w tych skrzyniach były trupy księży, których zastrzelili i przywieźli do krematorium tylko po to, żeby ich spalić. Ten człowiek złapał się za głowę i zaczął krzyczeć mein Gott, i zemdlał i spadł na podłogę. I to był przelom w tym człowieku, żeby uwierzyć wszystko to, co słyszał od początku przez 6 godzin. I jak oprzytomiał, zapytał się, co ja właśnie mogę tu w tej rzeczy zrobić. Powiedziałem mu, jedną rzecz ty musisz zrobić. Ty weź tych 60 stron naszego protokolu,
który był napisany naszą czwórką uciekinierów z Auschwitzu i natychmiast wyjedź z tym ze Słowacji. Nie wiem w jakim kierunku, ale uważam, że najlepszy kierunek by była Szwajcaria. A stamtąd to poszli do wszystkich mężów stanu, do Ameryki, do Anglii, do Szwecji, do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża i oczywiście do papieża. I do think that Slovakia has a very special place because of its geographic situation, because of the fact that it was not ruled directly by the Germans, but indirectly through a fascist clerical government, and also because at the head of the government stood a Catholic priest, which was very, very uncomfortable for the Vatican. And of course also the personality of the emissary, he was not a nuncio, he was a legate. Giuseppe Burzio in Bratislava was very, very crucial because from a clear anti-Semitic stand, Burzio changes to a defender of the Jews. And he bombards the Vatican with protests. Kromě bojů na frontách za nový životní prostor pro Němce vedla Třetí říše ještě jednu válku. Byla to utajovaná likvidace tzv. Méněcenných ras, mezi nimiž byli Židé na prvním místě. Když se na počátku roku 1943 postup hitlerových armád definitivně zastavil, začaly změny na frontách měnit i způsob uvažování některých vrcholných představitelů nacistické moci. After we had the feeling that we stopped the deportation in Slovakia, Weissmantel came, what about now trying to do something in the whole Europe, where still deportation goes on and the killing goes on? How? We go to Wislicenny again and tell him that we are going to give him not 50,000, but $2-3 million if he is going to work for stopping deportation in Europe. And we told Weissmann, how can you expect that something like that the Germans would? And he again said, give it a try, you will see. And that is how the Europe plan came into being. Andrej Steiner začal na jaře 1943 jménem Bratislavské pracovní skupiny opět jednat s SS Hauptsturmführerem Wislicennym. Wislicenny called that I should come, and he reported to me, yes, he spoke with Eichmann, and Eichmann has nothing against it, that he, Wislicenny, should negotiate with us, because he considered us as the speakers for the world Jewry or the European Jewry. You know, the Germans had the idea that behind us is a tremendous amount of power, world Jewry power, with tremendous amount of money available. Nacisté zaslepení svou vlastní propagandou věřili, že pracovní skupina je prostředníkem či přímo zástupcem mocného světového židovstva. Rabín Weissmandl se pokusil využít jejich iluze a žádal o příměří v probíhající likvidační válce proti evropským židům.
Heinrich Himmler, druhý muž Třetí říše, vyjednávání podpořil, neboť doufal v následnou pomoc židovské lobby při možném vyjednání separátního míru mezi Německem a Amerikou. Himmler wanted, apparently, and this one can only say probably, contact with the West, and Weissmadel understands that. In one of his letters he writes that the Nazis want the contacts for politics, for something more important than money. Because the sums they demanded, even the $2 or $3 million that they demanded, were ridiculous sums of money, even in those days. You know, it's 10 times more today. Co se vlastně v roce 1943 nabízelo? Možnost zastavení takzvaného konečného řešení, to jest ukončení deportací Židů z celé Evropy do Polska a dále zrušení samotných likvidačních táborů. Katalyzátorem jednání měla být suma, jejíž splacení bylo zcela v možnostech židovských humanitárních organizací svobodného světa. Právě k nim se proto obrátil rabín Weissmandl. Vyslycen nám řekl, že jeho nadřízení jsou připraveni splnit naše požadavky. První splátka celkové sumy, $100 000, musí být předána do měsíce. Představitelé zahraničních židovských organizací hleděli na Europaplán s nedůvěrou. Kromě zákona, který zakazoval převody peněz z USA na nepřátelské území, což byla téměř celá Evropa, je odrazovalo i přesvědčení, že jde o německý úskok a jejich peníze by jen zbytečně skončily v rukách nacistů. I told Wislicenny openly that we have difficulty to get money because outside the people don't believe. What about if we would do something where you are able to show that what you really promised, that you are keeping your word? And that is how Gizzy and myself proposed to him the children transport and told him that if we would be able to get together a transport of children for around 1,000 and send them to Palestine, we would give you, independently from the big Europa plan, around $200,000. Gizzy Fleischmannová, na níž v pracovní skupině spočívalo největší břemeno komunikace s představiteli svobodného světa, se odhodlala k osobní návštěvě Wislicennyho, aby mu zdůraznila nutnost gesta, které by přesvědčilo zahraničí o serióznosti Europaplánu. Takto o setkání s ní vypovídal při norimberském procesu sám Wislicenny. Paní Gizzy Fleischmannová mne dvakrát navštívila spolu se Steinerem a projednávali jsme otázku zastavení likvidace Židů, jakož i možnost osvobození židovských dětí pro emigraci do Palestiny. Wislicenny asked me, the children are in Terezin, but he cannot do anything because the Mufti is very much against it, and especially against the children to be sent to Palestine. And I asked him naively, who's Mufti? He laughed at me and said, how come that you don't know the Mufti? Mufti is the leader of Palestine Arabs, and he is one of the intimate cooperator from Himmler, and he is one of the guy who's responsible for the so-called final solution too. Kvůli muftýho odporu byl pro dětský transport navržen nový cíl – neutrální Švýcarsko. Zatímco děti čekali v Terezíně, tón dopisů pracovní skupiny do zahraničí se pozvolna mění. Místo marných proseb o pomoc nastupují obvinění.
Pro Weissmandla a jeho druhy jsou zástupci židovských organizací snažící se za každou cenu dodržovat americké zákony jen zaslepenci, blázni a zbabělí zrádci, kterým nestojí životy tisíce dětí ani za pokus. We couldn't get the money. And now I go agreement with Weissmandl. $100,000 wouldn't have been such a horrible amount that we could expect the Jewish leadership outside to get, and even if they didn't believe in it, give it a try. So the risk was $100,000. And because we haven't been able to make the down payment, the children have been sent from Theresienstadt in a few months later back to Poland. Weissmandl said to a friend of mine, I thought $1 million that doesn't exist. When I came to America and see $1 million is nothing, then I was even more upset. Because if I would have known this, I would have pressed more for money and maybe I would succeed in my life. Dnes už se nikdo nedozví, byl-li Europa plán pouhou fantazií či nikoliv. Němci zkrátka nehodlali dále čekat. Když na Slovensko dorazily první peníze určené pro vykoupení dětského transportu, bylo již na všechno pozdě. Děti byly dávno odvezeny zpátky rovnou na smrt a jakákoliv další diskuse o Europaplánu skončila. Neskončily však snahy bratislavské pracovní skupiny o nalezení způsobu, jak zachránit poslední Židy zbývající v Evropě. Když v květnu 1944 začaly deportace Židů z Maďarska, byli členové pracovní skupiny první, kdo o tom informoval svět. Tak to píše sám rabín Weissmandl. Prosím, předejte tento dopis všem hlavám spřátelených zemí a také papežovi. Slyšte, králové a hlavy států. Nepřítel světa vede válku proti našemu lidu. Nesmírnou krutost, které se přitom naučil, použije i proti vám, svému dalšímu protivníku. Vraždí nás plynem v Osvětimi Březince, Sobiboru, Majdanku. Vy máte sílu tomu zabránit. Bombardujte železniční tratě, cesty smrti. Přestaňte otálet a rozumovat, což pak nebylo prolito dost krve. Hermann Landau byl tajemníkem takzvaného Sternbuchova záchranného výboru v Monterey ve Švýcarsku. I oni obdrželi od Weissmandla zprávy o deportacích z Maďarska. The telegrams were always in a code. I remember we got on a Friday morning, about 10 o'clock in the morning, we got a cable and couldn't understand it. What did he write?
You write that 10,000 Jews daily are deported from Hungary to Auschwitz, and if the Allies would bomb to bridges, the deportation would stop at least for 6 months. It's so long it would take to repair it. So it was already Shabbat. Mr. Sternbuch and went on Shabbat to Bern by train to the military attachés of England, America and Russia. Oficiální reakce angloamerického velení vzdušných sil na zoufalé prosby o pomoc byla následující. Jakékoliv úvahy o použití armádních zdrojů k záchraně obětí nepřátelské perzekuce jsou vyloučeny, pokud nebudou součástí přímé vojenské akce spojené s postupnou porážkou sil nepřítele. Taková akce by navíc odklonila naši vzdušnou sílu od důležitých průmyslových cílů a naše letadla by musela podniknout nebezpečný 2000 mil dlouhý let. Mezi 7. červnem a 20. listopadem 1944 angloamerické bombardovací svazy zaútočily 10krát na městečko Black Hammer. V srpnu byly bombardovány továrny v Ostravě, Bohumíně a Třebinii v okruhu do 80 km od Osvětimi. 20. srpna 1944 bylo schozeno přes 1000 bomb na samotné město Osvětim, jen 9 km od smrtících plynových komor. Cílem byl průmyslový komplex Monovice. Tato fotografie byla pořízena právě v ten den, přímo nad plynovými komorami. Další nálety na průmyslové centrum Osvětimi se opakovaly 13. září a 18. a 26. prosince 1944. Plynové komory však nebyly dostatečně vojenským cílem. The fact that the Allies didn't bomb Auschwitz is a dark blot on Allied history during the war. They knew about it, they could have hit it, and even if they hadn't stopped the killing by gas, they would have made a statement, we are against what is being done to the Jews. And they didn't do that. That is the crucial thing, not whether they would have stopped the gases. You know that Weissmandl at first, in 1942, was opposed to any Jewish intervention in favor of military actions. It had to be done by bribe and so on. In 1944, he is the man who tries to show the Allies exactly where to bomb. And he also demands the bombing of Auschwitz. So there is a complete change in his attitude. And again, I must say that one must admire the man for his insight, because he realizes that it could be stopped that way. Amerika, keby bombardovala tie tábory, alebo tie vlaky, ktoré nevedeli, že tie vlaky kam idú, vedeli velice dobre, ale nebola pomoc. Ani židovská pomoc. Neverili nám. Až do konce druhé světové války spojenecké armády nepodnikly jediný pokus o zastavení deportačních vlaků či o zničení továren smrti. Útrapy uprchlíků z Osvětimi
jejich přesná dokumentace a zpráva o masových vraždách, nesčetné dopisy rabína Weissmandla a bratislavské pracovní skupiny, to všechno bylo v tomto směru pro zaslepenost představitelů svobodného světa marné a zbytečné. Za dobu kratší než 3 měsíce tak v létě 1944 zahynulo téměř 500 000 maďarských Židů. Průměrně 12 000 denně. Rabín Weissmandl se však nevzdával. Současně s výzvami spojencům k vojenské akci se vrátil k myšlence obrátit se přímo k nepříteli a nabídnout úplatek. Zrodila se jednání založená na ideji neuskutečněného Europaplanu, jednání známá jako krev za zboží. Podaří se roku 1944, kdy se fronty již blíží k nacistickému Německu, vyjednat naději alespoň pro některé z maďarských Židů? Bude možné vyplatit život zlatem a náklaďáky? Bude úplatek nepříteli účinnější než marné prosby u přátel? To jsou otázky, na které odpovíme v příštím dílu.